Au, picio. Dobra, vanna celá. Tam pak, že tady tomhle typko je to. Moja jebe. Aha. To jsou odsaraček, kurva. Mrý rýpek ještě víc naštěstí. Pičo, kámo, imagine, že byl se jmenovat auto. Na, nalepce ty kurvo. Kámo, ne magor. Dali se lodi úplně braindead, já mu dám minus, ale mě prostě jde dál pushovat. On jde dál pushovat, kámo. Já jdem to šoknout. To je za kokota, kámo, proč bys to dělal? No, jsem rád, že mě se někdo střílí lukem. Pičo, nečup v bejšce, kámo. Nice! A teď půjde, že jo, samozřejmě. Ty pičo, no to je cringe jak zmrt. Co jako dělá? What? Tak se myslím. Kámo, dobrý, tohle mrdám, tak za sebou fakt nebudu fightit. Oh! Ty pičo, jaký pre-fire načel. Další pack, super. Wait, what? Jebe? Halo? No tak to na... To si děláš... Pičo, on se do ní dobře přiběhl takzvaně. No. Ty vole, ok, dobrý. A jak se myslím? Už jde tam vole z toho Spyro? To je ono, ne? Saptik, jak jsem. Kam se pamatuju, jak hvězdička dávala hlavu, ale jak jsem dala hvězdičku v hlavu, prostě. Jak v 1.6 se s nožem. Do fajtěle, nebo co se tady dělá? Tak, ten je back, back. Reading. Kurva. Au. Dobrý, tak teď jsem to dobře pomysloval. Já chci zabít, vole. Nice! What? Tady to je odsraček docela, jak je tam ten strom šéfa. Dobrý, to nevím, jak zmysnu. Nevidím ho. To vážně? Dobrý, kámo, můžeš přestat petovat a jít mě pušnout. Ok, dobrý. Kámo, jsou odsrčení na těch bindech.
A, má první, nemá? Kámo, dobrý, ještě jednou mě do piči takhle hitně, kámo. Jsem ty kurva. What? Pickaxe! Is it? No, it's free. Pičo, mu dám pre-fire sem tam, prebráško. Škoda, mám ještě jeden hit hitnout. Kámo, proč je každý kouna dneska? Ne, to vážně to nechci konat. Proč je každý kouna do píče, kámo? Tady se baví healem, no. Jsem se musel udělat ta slotfiška. Škoda, no, mohl být dead, bohužel za 30. Poslední sekundě, nice. Nice na první, nice. Get the fuck out do piče. Slabý kokota. Fuck out. Někdo tady otevřel drop, ne? Jo, tady je. No tady Fandre je nejlepší zbraň. Určitě to vyhrává 90% mojich fightů, no joke. Ještě jeden box, kámo, přísám ho. No, škoda. Kámo, stopit! Já tě podkopu. Ještě jeden box a podkopávám tě. A pak je dobrý, končíš. Nice, a teď dropuješ, kámo. Teď prostě dropuješ do píče. Nevidím ani kokot, svítí to. Čus. Prosím, přestaň. Brightness dolů, brightness dolů, brightness dolů, brightness dolů, brightness dolů. Plus, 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 je to cancer. Tam jako děláš co? Hello man? Nevím kde je. Aha, šel dolů. Musíš říct bráška. Byla asi tak dobrá, jak jsem si myslel, že bude, když takhle hraje. Jako už to je lepší ty bende, ale pořád se mi odhovaně přijde. Cink cink. Jen tak 80 sklidu, vole. Nevidím ho. Nevidím ho. Dobrý, já jdu dolů, to podkope ten kokot. Co bude, že to podkope. Vezl jsem všech hand brick, nice. A jestli zabiju toho týpka na demo, jo, někde, tak jsem vyhrál celou hru. Ale jako je cancer jak svině, no. Ten last bude dogshit, ale tohle týpka potřebovala zabít. Jak tam mám šanci vyhrát. Vyčadit. Kde jako je? Já se bavím, že dostanu laser.
honey fighting. Jako vyhrál to asi ten lepší, no. Takový zajímavý fight. To nevím, jak budu build fightit s týpkem na těch bindech, no. Protože build fighty mám totálně od sraček. Nemám ani moc matra. Spíš mě jakoby zajímá, kde je. Ha? A tam je. Samozřejmě to vyhrál on, no. Tak pojď. Ok, on to posral, ježiš. Pojď sem. Nice! Free, bro. Ještě, že to dosral. Easy.